Ahoj! Dnes se podíváš na část online lekce, kde připravuju studenty na test A2 z češtiny pro trvalý pobyt. Pokud chceš vidět celou lekci, najdeš ji na patreon.com/autentická čeština. Odkaz je v prvním komentáři. Maybe we can do the tram situation. Okay, let's do. Don't mind. Dobře. So you are the what are they called? Já jsem revizor. Okay. Aha, tak říkám, dobrý den, jízdenky, prosím. Dobrý den, nemám jízdenku. A máte platný kupon doma, nebo nemáte? Mám lítačku, ale můj telefon nemá baterii. Nemá baterii, ano. Nemám rozumím. baterku, jo. Tak bohužel... Nebo nemám internet. Může být. Bohužel v tom případě vám musím dát pokutu 100 korun. Prosím vás, ano. Jestli máte internet, můžete prosím mě share? Nazdílet internet. Nazdílet internet. Bohužel to my nemůžeme. Bohužel. Bohužel. Ale máte nějaké doklady? Máte občanský průkaz nebo pas? Ano, mám občanský průkaz tady. Dobře. Tak kolik bude stojí pokuta? Pokuta, jo. Kolik bude stát? Nebo kolik stojí? Pokuta every time you say bude, it has to be stát? Ano, po bude je vždycky infinitiv. Okay, so kolik stojí nebo kolik bude stát? Tak. Kolik stojí je jako present tense, přítomný čas, a kolik bude stát je future. Okay. Kolik bude stát you understand what I should say. Pokuta. Pokuta bude stát 100 korun a můžete zaplatit na internetu. Dobře. To je super. Ano. To je bohužel, ale o korun ne problema. Není problém. To není problém, pardon. Ano, super. Tak, chcete se ještě na něco zeptat, nebo je vám to všechno jasné? Nechci. Nemám otázky. Nemáte otázky. Dobře, tak děkuju, nashledanou. A vám. Super. Tak, a teď zkusíme. Chcete si koupit kurz češtiny v jazykové škole? Jestli chci koupit kurz češtiny, můžu mluvit anglicky? Ne. Zákaz. Okay. Dobrý den. Tak, ano, dobrý den. Co pro vás můžeme udělat v naší jazykové škole? Jsem Američan a umím česky trochu, ale chci koupit kurz češtiny v vaší jazykové škole. Paráda, perfektní. Výborně, tak máme
tady na výběr. Pro vás bych doporučil kurz P1, který je každý týden v pátek v 18 hodin, jestli vám to vyhovuje. A B1 je I forgot the difficult. Těžký nebo náročný? Těžký. B1 je těžký. Těžký. Pro mě můžu koupit kurz A2. Určitě máme tady i kurz A2, který je buď v úterý v 16 hodin, anebo ve čtvrtek v 8 hodin ráno. Super. To je super pro mě. A který den je pro vás lepší? Čtvrtek máte? Čtvrtek v 16 hodin odpoledne. Super. To je... To je super. To je dobré. To je dobré, jo. Dobré pro mě. A tedy stojí 3500 korun, je na 2 měsíce a platí se vedle u pokladny. Dobře? Dobře, to je super. Zaplatím Dobře, tak prosím zaplatit vedle a budeme se těšit na vaši návštěvu příští. Dobře. Děkuju, nashledanou. Jak jsem říkal na začátku, celou lekci najdeš na mém Patreonu. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce. Tak neváhej a klikni na tohle tlačítko nebo odkaz v prvním komentáři. Díky moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!